My jsme jediná strana, která v tom má jasno celou dobu. My jsme podporovali a podporujeme senátní návrh změny ústavy. Ten návrh je starý 8 let. Ten návrh je dobře promyšlený a ten návrh předpokládá obecné rozpouštění sněmovny a je to návrh tedy hodný zřetele. To znamená, že my budeme podporovat vždycky tento senátní návrh, nebo můžeme podpořit něco, co se tomu nekonečně blíží. Ale my nejsme v ústavní krizi. My jsme v krizi, kterou zavedly politické strany tím, že shodili ČSSD, KSČM a přeběhlíci shodili vládu Mirka Topolánka. ČSSD, ODS a Zelení prosadili zákon o zkrácení volebního období a vyslovili důvěru vládě Jana Fischera. To není naše dílo. A my jsme připraveni samozřejmě respektovat a naplnit volby, předčasné volby, určitě ano. Nemáme z toho obavy a ať tyto volby samozřejmě jsou, ale trváme na tom, aby to řešení bylo co nejblíž tomu senátnímu návrhu a nejlépe, kdyby to byl ten přímo ten senátní návrh. A varianta jedna? Varianta jedna podle mě nepřijatelná. Zavádět tady nová řešení, jakože se sněmovna skončí volební období k nějakému datu, nebo že se rozpustí a dále tady budeme jezdit a fungovat, svědčí o tom, jako bychom se přilepili k našim židlím a nebyli schopni se od těch židlí odlepit. Žádný argument, který se týká rozpočtu nebo něco, tady nepadá v úvahu, protože stejně za rozpočet musí nést politickou odpovědnost nová vláda. Stejně. Takže musí nová vláda odpovídat za rozpočet v České republice. Takže je to jenom výzva, aby volby proběhly, aby co nejdříve došlo k dohodě o nové vládě, aby tedy nová vláda, která s plnou politickou odpovědností, toto rozhodne.